tak jsme se úspěšně dostali do Londýna, do Heathrow, do letadla do Miami po strašně plné cestě a začalo tím, že jsme včera přijeli do Prahy asi v 10 hodin večer. Šli jsme ještě do kanceláře, protože byla nějaká práce potřeba, kde na nás čekal Ondra Subgate, vlastně to budete všichni znát, Ondra Subgate a Jirka Finity DJ. Tam jsme byli asi do dvou, protože se nám to protáhlo, protože jsme domluvali, co je potřeba udělat, co není potřeba udělat. A pak jsme fakt uraveni, jako jsme někdy Michal už hodinu spal na židli hezy, tak jsme šli domů, do bytu, do Prahy. Nebo my máme doma ve Zlíně, ale v Praze do bytu. A samozřejmě nejela karma na plyn, nebo prostě nejelo topení, takže tam bylo asi 10 stupňů. V noci venku bylo asi minus 6 nebo minus 9. Takže my jak idioti, bunda, briflí, v čepicích, v rukavicích, pod dvouma peřinama, přitulení na sebe. My jsme spali, nebo jsme se pokoušeli, takhle, já jsem se pokoušel spát, Michal ten usnul okamžitě. Do toho zešlo venku trombit auto, Michal chrápal jako prase, jo, počkej, já vole něco mám počít. Hej, já jsem normálně, protože on ten idiot mi nevěří, že chrápe, tak já jsem si to musel nahrát. On je fakt Oxford, diktafon. Počkej, já si to spoušu. Nahlas to máme. A, moment. Kde to mám mikrofon? Poslouchejte, jo? Jak frajer chrápe. Slyšíš to? Tam není slyšet. Ani pravda, ty jsi zase něco vymyslel. No, oni to určitě slyšeli, on to trošku šumí, jo? Já to pak natáhnu na video, teda na server, to slyšíte. Takže frajer si chrápal. Takže já, když jsme měli zhruba 2 hodiny na to, abych se vyspal, tak jsem se osobně nevyspal. Teďka samozřejmě ráno jsme se chtěli jako slušně vychovaní kluci prostě umít, protože před tou cestou se člověk rád rozprchuje, samozřejmě ledová voda. Tak jsme naštěstí, máme v kanceláři sprchu, tak jsme se do kanceláře ještě osprchovat. A tak jsme pomalinko tady, no, to je asi všechno. Tak jsme letěli letadlem, všechno bylo v pohodě, že? Pak jsme akorát chytráci zjistili, že nemáme, jo, všude jsme museli doplácet za kila, protože vezeme plný kufrík CDček na rozdávání, takže samozřejmě jsme měli asi 12 kg navíc, takže nás to stálo asi 70 nebo 80 pounds. A mysleli jsme, že nebudeme potřebovat libry, tak jsme si neměnili libry. Samozřejmě všechno jsme prosrali, jak se říká. Ale nějak jsme to zvládli, tak jsme se najedli, protože Michal začal být nervózní, a když je nervózní, tak on se mění v hůlka, takže zavčas budeme slídlo. No a teď jsme v letadle, už poletíme do Miami a vedle nás sedí. Hey, Lee. Who's this guy? Hey, dobrý den, Lee Dagger, hezky česky, welcome, we're on board the airplane, ready to go to Miami, went to his conference with my friend Tom Rogers, Mikey G, the best guitarist. Oh, thank you, sir. From Slade, Czech Republic, and who's your friends, ready man? To go. This is Alistair Jameson and Matt Vinyl. Hey guys, hi, it's Czech fans. AKA Devin Dubstep. And we're ready, we're ready, Teddy, baby. Probably noticed there are a few spare seats in our economy cabin today. Veselá kopa všichni, že? Na čísle 35 sedí Catherine Alice. Takže jedna potom půjdeme pozdravit. Musíme to vypnout, letíme. Z Miami bude nějaký zátek další, čau.